Vítejte, máme tady 280 modrého Lamborghini Urus, jedeme po Los Santos Freeway, směr jižně. Kdo pomoc? A 76, vozlo ježí do podměru. Plně rychlost je 160 mil hodině, pak třeba 1032. Kam ty 6-8 reaguje? Do směru, pokračujeme stále jihozápadně, směr město. Urus, jo. Já už správně vůbec, kámo, úplně mimo, ne? Mě řeknou farma a myslej, to jsou i... 1043 vozidla. No, je to modrý Urus. Modrý Urus. Světle nebo tmavě modrá? Světle modrá. Adam 1, jaký je stav 1080 Urusu? Tu ani 10. No, tak to už asi nenajdeme, že? Už nenajdeme. Kam ty 6 mám vyzval pro mě ten modrý Urus. Jedeme směr letiště. Na to, že jsi pozitivní, momentální chvíli vyjíždíme na letiště na runway. Nevezme to tady do terénu, ne. Kámo, jak je možný? Že ten Urus je rychlejší. Tam ty 6 momentální chvíli objíždíme na rampě, jedeme směr zpátky Sandy Shorts. Jsme na postelu 257, míříme východně. Co Baček má rozjevaný auto, já mám auto na 97. Ale neujíždíme nějaké straně, jo, dobrý. Má lepší akceleraci, to má horší. Kam ty 6 momentální chvíli pokračujeme v protisměru na Senora Freeway, pokračujeme stále v protisměru, směr Paleto Bay. Kam ty 6, těžká 250 vozidlo. Dejte si ruce na hlavu, otevřete dveře a klekněte si před vozidlo. Ruce nahoru, klekni si na zem. Oba dva, klekněte si na zem. Celou dobu ruce nad hlavou. Klekni si na zem, ti říkám. Nejbej se. Kolego, běž toho zajistit. Kanty 6, last 1080 pod kódem 4, oba dva suspekti 1095. Kdo zahájil 1080? My. Jo, ok. Já vám zčeknu kufru. Odkud jste ho naháněli? Jako jenom z traffic stopu nebo? No, Los Santos Freeway. Jsme zašli směr město právě. A jako provedlo něco předtím? Jo, no překročení rychlosti. Jo, takhle. Okay, trafik stop on zastavil a pak se rozjel, zničil něco na klíč. Jasně, chápu, v pohodě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Brian. Vy jste? Brian O'Connor, mě uznáte. Si děláte ne, zase. Ne, nedělám. Já jsem na něho volal, no. Proč jste to udělal? Zase. Kolegové ho budete řešit. Nemáte důvod, ten tak jste ujížděl. Tak se můžeš tam zamotivit, co dělám. Jednoducho jsem je chtěl platit pokutu, to je ten důvod za rychlost. Tak to, pane policisto, vy budete řešit? No, budeme, no, my dva. Výborně, dejte mu maximální trest, jo? Je to bývalý člen LSSD. Dobře. Protože jsem to nařídil, jako přímý rozkaz. Rozumíte aha tomu? Ještě bych chtěl preriešit bodykem, v jaké rychlosti má 5 manévrov. Tak to vás tady nemusí zajímat absolutně. No, pokud máte nějaký problém, zavolejte se na místo supervizora. Ale počítejte s tím, že s vámi bude jednáno jako s bývalým šerifem LSSD, který teď páchá trestnou činnost. Mějte se. Jakože PDčku bude furt dokola ujíždět, to se mohlo založit vlastně jiný chárka, no. Mluvíte, pane Šilty, ale... Já to mrd... Poslouchejte, to nebyl pitné. Nebo jakoby, já jsem se díval za sebe tak jako na půl, ale on vyjel se oproti stranu. A dost, hele, prostě vás, pane kolego, já se jdu prospat, protože tohle to mě sere, ty vole. Co to je, ale furt dokola to řeším. To je furt, kámo. Furt dokola. A few moments later. Dobrý den. To se chci zeptat, abyste to sledovala. No, ptejte se. Přišlo vám to jako pit? Nevím, já jsem to viděl takový zmatený celý. Co se tam fotí zase? Nevím, to je nějaký známý ceruč. Jenom co mě fotil. No, tak ať si fotí. Že jo? Yes. Kontext 6 check-in po kodu 0. Ne, on tady není. Brian. Dobrý den. Kdo to je? Pan Kamen. Nevnímá, jo? Ano. Kde jste, pane Boxero? Prosím. Kde jste? Dobrý den. Jste tak hezký, ale... Počkej, ten boď. Dobrý den, pane Boxero. To položil, já jsem musel jenom jednomu říct, že prostě telefonu a nemám mít čepici ve stanici. Teďka můžete mluvit, povídejte. No, já jsem se vás chtěl zeptat, kde jste? Jo, a na stanici. Na stanici, a kde na stanici? A venku, že ano. Venku, tam je venku, před vchodem. Jako kde před vchodem? Normálně na to našem parkovišti. Já se tady nevidím. Tady jo, jsem, tady jste, dobrý den. Dobrý den, jak se máte? Krásně se vám, pane Boxer. On zase mi prostě někdo to típne, prostě chápete to, pane. To je hrozný ty lidi v dnešní době. Oni se rozloučí, že? Prvně
Černá rychlost 40. Mě zase nějaký debola. To je jedno. Každopádně jdeme pan Boxera. Já to zjistil taky. County 6 není jako supervizor, jde se určitát svému Vespoči Station. Jste hrozně nedočkavý. Reagujeme na Vespoči. 71 je potřeba. Já to vezmu v pohodě. Já to vyřeším, klidně jenom to zahlaste, prosím, ještě nejsem jenom vyšlel. Já jsem to zahlásil v pohodě. Tyba, tady je těch Adamů zase. Ale ty jako pomalu tu jako nikdo není, tyba. Co je? To se zruší v tom případě za chvíli. A kdo jsi zažadal 71? Nevím, zjistím. Je to ale ve speedy myslím. A proč mi jde vyřešit tohle speedy věci, tyjo? Protože tady není o tohle speedy. Yeah. Mě zajímá, co se děje. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, seržante. Jaj, takový mi si to převzali LSPD, na to jsou. Jej, to mi mrzí. To je jedno, to si poslechneme, ale. Oh, nebo ne, asi. Dobrý den, kde jsi byl toho supervizora? Dobrý den, pane Šelby. Mm-hmm. Tady pro toho pána. On? Pro pana O'Connora. Jo. A výborně, dobrý den, pane O'Connore, co potřebujete? Tak jako jsem vzpomínal na místě, kde jsem byl zadržaný, chcel by som preveriť bodycam, kde do mňa vlastně bylo narámované vozidlo, lebo nepamätám si to úplně, takže chtěl by som to nechať preveriť, že či náhodou nebolo spochybnenie zo strany LSPD. Čo určite nehovorím, že bolo, ale chtěl by som vedieť. A čo si pamätám, bol to šerif. Mm-hmm. Zeptám se vás, jste nějak zdravý, potřebujete lékařské ošetření? Nie, nie, to nie. Takže nebyla žádná újma na zdraví? To nie. Takže žádný jiný osoby ohrožení tady nebyly. Tím pádem kolega vyhodnotil situaci správně z mýho pohledu, s tím, že jsem byl přímo u toho, takže jsem to viděl. Z mýho pohledu situace proběhla správně, že vás pouze zastavil, nepřizpůsobil žádný zranění, neohrozil někoho jiného. Takže tak. Dobre, ešte sa teda chcem spýtať, keď už tu mám supervisora. Ja, keď som teda ešte bol šerif, tak vždy nám bolo povedané tak, že Pitbull Ever by sa mal vždy vykonávať do 85 mil za hodinu a ja som určite šiel viac, určite cez to. Čo ako to teda je? No, to je interní záležitosť. Aha. Tím, že už nejste členem LSSD, tak já vám nemůžu říct, co se nachází a co se nenachází v našich postupech. To rozumím. A keď už jste tu, tak se rovno spýtám, lebo na pan policajt mi nevěděl na toto odpovědět. Či existuje tu v meste, buď u vás u šerifov, alebo u policajtov, něco jako program na ochranu svědků? Určitě ano. A kde to, treba začať, když něco chcem podobné začať? No, u detektivu. Detektiv byro. Dobro, tak teda děkuji. Máte za co, naschle. Naschle, no. A stále plní, stále platí to, že mu dáte maximální trest, jo? Vy jste s tím byli obeznámení. Jsem si myslel, že je to ten, že je to Johansson, my stejný vlasy, že jo? Neberte to zle, ale můžete se domluvit tady s panem kapitánem. Pane kapitáne? Ne. Kapitáne? Já bych se chtěl zeptat, jakoby, co tady dělá tohle to vozidlo. To je Ander. To je Andra? Yes, to je Andr. A to jste vydedikoval jak? To není Andr. No, to určitě není. Gordon Bradford. Zjistíme, kdo to je, prosím. Ale je to policista. A je ve službě? Moment, zjistím. Děkuju. Je, Lincoln 26. Lincoln 26? Mhm. County 6 na Lincoln 26, příjem. Já vám zjistím, kde jste. Jo, děkuju. Vezmete si mě potom na patrolu, nebo nemáte čas? Jo, můžeme. Super. Tak měl by být na stanici. Tak jdeme pro něho, Lincoln 26, jo. Vidím, pánové, prosím vás, nevíte, kde je Lincoln 26? Nevím, pane. Neviděl jsem ho tady teda popravdě. Dobrý den, nevíte, kde je Lincoln 26? Bohužel. Tak tam bude někde nahoře asi. Počkejte, já se podívám. Já se podívám, jestli není členem FTO programu a pokud to tak je na výcviku. Kapitáne. Jo, chvilinku. Kapitáne. No? Vydržte, já se podívám, jestli není FTOčko a pokud to tak je na výcviku. Zkuste se podívat do 5. patra. Oni jsou dneska seržantský zkoušky, no tak by tam mohlo být. No jestli je tenhle ten člen na seržantských zkouškách. Co se stalo? Zaparkoval své osobní vozidlo totálně na parkoviště. Dobrý den, můžu se vás zeptat, pánové? Můžete. Nemá ano, nikdo z vás volačku Lincoln 26? Asi myslím, nikdo teda chápu. Tady, asi ne. Tohle je Lincoln 29. Je tak. Tohle to je Lincoln něco pod 10. Mhm. A tam to je Lincoln 20, myslím. Co vám stalo, pane Baker? Já jsem Baker. Ježiš, pardon. No, co vám je, pane kolego? 22. Nikdo to není. Brooks. Spadce. Jaj, 26 to je ten. Tak pane kapitána, Lincoln 26 je pan Bradford. Nevím, jestli... No, nevíte, kde je? A je to jiný A kde má dělat honbu? Honba za pokladem. Já nevím, kámo, jako... Ty vole.
se na to vyseru asi. Já ani nevím, jak vypadá, ani nevím, jak se jmenuje, já jsem to zase zapomněl. Kam ty 6 na Lincoln na 26? Minus 1, pojďte, minus 1 šatny. Hej, kámo, co to je za péréčko? No nic, tak... To... Ne, tam, tak mu to otáhně to, ne? No, já mu to otáhnu a napíšu mu tam pozdravu. Ach jo, kámo, to je fakt úlet. Ano? Já tam budu čekat ještě. Jsem tady? Rozmlácené vozidlo. Máš to za 3000, brácho. Tihnu opravit vozidlo. Máš tam město. Tak jdeme, pane Boxer. Jedem, konečně. Konečně. Bereme kadeta sebou. Mhm. Co tady se 6 a 8? To 4 už tam jsou, jich dost. A už všechno probíhá? Jo, probíhá, ale už jich tam dost. Už tam jsou 3 jednotky. Kolik? 3 jednotky. Stačí. Takže tak 2 auta. No, takže to stačí. Ten stačí ani na 1080. Sadíte se? No, tak jako jestli chcete riskovat, aby jedno vozidlo pro nás sledovalo suspekta. Já udělám všechno v jednom, že jo? Já jsem taková multifunkční trouba. Fakt? Tak to vás budu posílat sám na patrolu. Taky že jezdím většinou. Zajistíte celé město, pane Boxer? Přijde za 8-10. Tak já vás pošlu downtownu. Úplně v klidu. Tak jo. Jednou jsem tam byl, povídali jsme si 2 hodiny a skončilo to tím, že jsme si řekli, že jim můžu vytáhnout rovno auta. No, tak dokonce jenom jedno auto. Úletí. Čekl jste jiného, no? Karet? No. Já tam nevidím do toho. Aha. Tak šup, já nejsem jakoby na tom. Jenom mi řekněte, jaký Union a já to akorát zahlásím maximálně. Jednička jsme, než aby vidíte to, co já. Hodně štěstí na 280. Řeknu vám to takhle. Ujíždí na kole. Kdo ujíždí na kole? No, suspekti. No mě zle. No, jako víte, ono se špatný pro nás, ale suspekti v autě. A tuš 680. Aha. To je spíš taková 1070 reálně. Jo. To bylo. Tak tomu spíš nadjedeme. Kam ty 16, 10, 20, Mel 1. No zajďte do toho, Přestaňte, au! Skříple. Ne, on srazu. Suspekta na kole, suspekt je psanu. Jdem, pane Šop. Dobrý je. Tak já jdu po tom druhém. Zdravím, pane Sprank. V pořádku? No. Cítíte se v pořádku? No, to se omlouváme, to jsem nechtěl. Tak hodně štěstí, pane Sprank. Věřím, že tady... Počkej, proč ho převážíme my? Už kdo jiný, jako. A jo, převezete na kole. Vy v povinný výbavě nemáte to, lano, nebo co? Odstávku zavolám. Ale tak na toho suspektu nepojďte vlou otávku, ne? Jmenujete tak, se Petr Štípal. Počkejte. No, co udělá? 25 pout, no tak to... No. Jo, tak... To mě velice mrzí, ano. No nic, tak... Ano. Abyste mi ho dělali na Vespuče a ho vyřešili. Jo, tak jo, nemám ho tam... Nemáte ty peníze, ale jenom, že co jste jakoby ukrad? Jo, tak děkuju. On to vykrádl jenom jeden. Pane Boxer, prosím vás. Takže to má váš komplic, jo? Pane Boxer. Ne, to má ten rukojmí. Tam jde 50, tam jde jednotky. Ale šlo by. Nej pan Parker ve službě náhodou. Netuším. Podívejte se rychle. Jak se mám podívat? Dělejte, no na MDTčko, ne? Podívejte se mi, jestli nejde ve službě. Není. No tak to nevím, kdo mi volal. Můžeme mu zkusit zavolat, když je. Ne, pojď, nevolejte mu. Pojedím. Ano, slyším u telefonu Šalby. Zkusíte ho konci jít. Dobrně! On je ve službě! Všichni jste říkal, že není! Však není v dispečí. Doslova, když ho tam vidíte, já ho tam nevidím třeba nikde. Ty vole! Jo je, do prdele! Ach jo, pane Boxeru! Co jste mu udělal? Já nevím, mám na klusa do kanceláře, vole, kvůli tomu, že byste to nečeklo! Jak či na grupešek? Do prdele! Jak se to jmenuje? Jo! A proč? Já nevím, pane Boxer. Proč vole? Moment. No, já s toho... Jeden příjem. Já s toho... Okay. Co vám řeklo? Naklusujte kamerky kanceláři. Píp, píp, píp. Jaký, že jsme Union? Jedna, jo? Jedna, jo. No, ale... My vás jsme vyjeli na Vespuči a jedu na Sandy a za chvilku bude rozpuštěný Union. Tak to bylo extrémně ufous. Šel by vyneslíte. Pohodě? Pohodě? Beru to jako, že ano. Ty vole, no tak on mi tam zatočil, že jo? Co je to Shelby, to je to auto, ne?
Yep. Já Mustang Shelby 2024, viděl jste ho. Hodně dobrý. Ne, už mi volá onkoho, já na můj barekem, teď mě serve, vole, za to cyklistu, čuta. Ne, já nevím, že je to on. Prostě to je neznámý číslo. Já nebudu zvedat neznámý číslo, přece, co jsem. Nevím, ty hackři dneska to dokáží odhalit. Jsi vás zavolali do kanclu, nebo co? Jo, ale prostě rase. No jo, jste mě cvakli, to je tím. Jdete mě nechat dojet. Ajo, kámo. Kam ty šest příjem? Já co vám chtěl. Ej, to asi velká jedna. No, tak asi to zvedněte, jak vám bude volat, tak je to tady reproduktor. Slyším, pane Parker. Víte, co je deškem? No, vím, co je deškem, pane Parker. Super, tak zastavte auto, vystupte si z toho ze sraného řidičského postu a pusťte tam boxera. Ano, pane. Pane boxera, já vás dneska nechám řídit, jsem se rozhodl. No, to si myslím, že není dobrý nápad. Tak, momentík, já si musím nastavit sedadlo, jo, bo vy sedíte hrozně drolek. V pořádku. Pane, šel bys na ten chňapík? Kam te 57 na kam te 1? Ano. A znáte to... Moment, někdo mi volat? Kam te 57 na kam te 6? Kam te 6 příjem? Kam te 57 můžete jít prosím 10 na 2? 10-4. Kdyby to nebyl deškem, tak bych řekl, že pan Parker je nějaký zaujatý na vás. A když jsem se s váma, tak já jim na mě. A co vám řekl? Jak oceňujete pana Parkera? Určitě se nedívá na deškem, teďka a na bodykem. Kam te 6 check-in? Kam te 57 na kam te 6? Čekajte. Od 21.30 by měly být nějaké závody, tak já se chci zeptat, jestli jsou legální a po případě, jestli ne, tak jestli se tam nechceme kouknout. Kam ty 6 standby, momentální chvíle 10.47, LSSD Senior Station, pořeším s panem Parkerem. Já mějte kostrou okamžitě. Já byste na jí nevyšel. Máme tady jednou kostrou. No, tak to na kód 3. Já se moc nepohne, nemůžu, to neužívá ani kódu. Teď vám to, teď to řekl Parker na vysílačce, na frekvenci 2. Ale být vám první jdu do té kanceláře. Ne, já se prospím. Ne. Vy jste první pro týta a pak půjdete, jo? Jo. Myslíte si, že je něco prioritnějšího než pan Parker? Kdybych řekl jo, tak mi do minuty zavolá. Kdybych právě řekl ne, tak mi zavolal, že jsem krv. Já jsem zdravil se, takže vím to, že půjdu 10-7. Takže každou minutu podle mě zavolá. Vím to, že asi půjdu 10-7, pane. Ale víte co, já pana Parkera moc rád zase uvidím, protože je to nejlepší nadřízenýho, kterýho si můžeme přát. No ještě aby ne, že jo. Určitě po nás chce něco hezkýho, chce nás pochválit za naši práci a tak. Samozřejmě, taky si myslím, já si tak myslím, co jiný, že jo. Vy prostě zůstanete na kapitánovi a mi hodí na lieutenanta třeba. A nebo mě hodí na komandéra a vás na lieutenanta. A na Harveyho na kam jako hodí? Harveyho na to asistent šerifa. Ne, tak pan Parker nás má taky rád, že jo, stejně jako my jeho. Samozřejmě. On takže nevím. Zbývá, jelikož vykonáváme tu těžší práci, že jo. My přesně tak. Vykonáváme tu lehčí. Přesně tak, takže ale myslíme, stejně jo. Ho obdivujeme. A kurva, už mi volá, počkejte. Nesmí ho. A momentálně chvíli jsme na nájezdu na dálni. On řekne jenom půlky slova a to všechno. Zastavte mi prosím vás ještě pro ananas, já jinak umřu hlady. Ano, rozumím, pane kapitáne, beru to jako rozkaz. Nebo nemáte nějaký jídlo u sebe? Nemám, bohužel. Tak to budeme muset jít. Kde by byl bufet na Sandy Shore stanici, tak... Tak bychom tam nemuseli jet, no, ale přesně. Tak to musíme jet, bohužel, nejde nic. Bohužel, moje navigace mi ukazuje, že to musím vzít tady hnedka na první doprava, ne až na druhý, takže je mi líto, Víte. Ale asi tam je nějaká uzavírka, takže rovnou vás vezmu pro to jídlo. Jo, tak to stačí tady u obchodu teda. Však ano, právě vidíte nějakou uzavírka asi, že jo? No jo, taky to tady vidím, právě. Někdo mi volá. Počkejte, já musím zaparkovat, ano, tady se nesmí stát předtím, takže to musíme vzít. Ano, tady, slyším, tak. Telefonu všem. Ne, teď jste tady. Ano, pane Parker, už běžíme. Ej, byla by to moc velká směňárna, kdybych utekl teď a boxera tady nechal. Běžíme. Budu tam dřív. Kdybyste už nebyl kapitán, tak jsem vás měl rád jako já kapitán. Já jsem vás měl taky rád, pane. Jsem vás měl rád jako seržanta. Já zaklepu, ano. Ale on tam není. Ej, tak co je? Pan Parker je venku, pán. Aha. Ho, no, řekl, ale máme být před kanclem, to je pravda. Takže my budeme před kanceláří. Pozor. Vy dva jdi se mnou. To budeme my, pan boxer. Hele, vy dva experti. Od zítra si přibíráte novou akademii, teda v pondělí začnou nábory, tak se připravte. Moment, já musíte řvat jenom momentík ještě. Ne, pane Parker, já mu takže to mučím. Ano, už vás slyším, pane Parker. Super, takže vy dva idioti máte od pondělka akademii, rozumíme si? Pane, je i jiná možnost? Ne. Tak... A jakým slova smyslu máme akademku? Zařídíte tak, aby to fungovalo.
Ano, pane. Jo, takhle, já už jsem že Shelby a já jdeme na trajky. Shelby tam, počkat, Shelby tam ne. Bude chodit na všechny výcviky, jestli Shelby bude chybět na jakýmkoliv výcviku, vy odpovídáte za to, že mi to řeknete. Ano, pane. Pane, já jí... Drž tu hubu. Takže boxer vypovedete s tady s deputy, kapitánem. Nebo pardon, trainee kapitánem akademii a bude na všech výcvikách poslouchat a bude přítomen. Já se hlásím, pane Parker. Ano, pane boxer. S panem Shelby se stal trainee kapitán, jestli to chápu dobře. Mohu se stát trainee lieutenantem? Ne. Tak nic, zkusil jsem to, že jo? Nic. Takže to bude fungovat jako za dob pana Evance. Já nemusím nic řešit a bude všechno dokonat. Za 3 týdny bude o tom krásně akademka. Pokud ne, tak to odnesete vy dva. Dobrá pana, mumí na vás tady otázku? Co se stalo s panem Evancem? Pane Evance dal dovolenou. Předvánoční a povánoční a na nový rok by se měl vrátit. Tak co mu? Ano, pane boxer. Ano, že, proč na to máme jenom 3 týdny? No, protože to bude dokonalý a já to tak chci, aby to bylo rychlejší trošku tentokrát. No a to? Vy se hlásíte? Nemluvte, pane Shelby. Boxer povídá. Ej, ve škole. A kolik jich budem tak mít? Kolem 20-30 max. Uh-huh. To vyselektujte do 15, ty nejlepší. Dobře, děkuji, pane Parker. A jo, mě znervozňuje, jak pan Shelby má furt ruku nahoru, vypadá to, jak kdyby prováděl jedno gesto akorát levou rukou. Nelíbí se mi to, mohl byste mu to zakázat, prosím? Slyšel jste pana seržanta? Ano, pane. Ano, pane boxer? Mohu odejít, protože pan Shelby asi s váma bude chtít ještě mluvit ohledně toho, že včera si dal 10-5, 10-7 checkout, tak já radši jo, to vidíte to, děkuji, jste mi to všichni. Nebo já se Stojí číslo 2, pane Shelby. Mumí dotaz, pane Parker. Ano, pane Shelby. Co se včera stalo? Já nechápu, co myslíte. Měl jste dojít ke mně do kanceláře a vyřešit se mnou tohle, co dneska tady řeším. Ale já jsem včera nedostal žádný. Jsem včera já jsem vám jasně řekl. Ne, říkal jsem, že máte tady tu kancelář, vy jste odešel. A kdy jste... 37. No, vy jste mě propustil, že jo, pane? Nepropustil. Vy jste mě pustil. Vy jste mě pustil z té kanceláře, že jo? Tak potom už jsem šel 10-7. Ano. Pan Shelby dneska zrad doma, nebo by zrada kol. Dneska dostanete takovou pokud... Ne, stižte si to, stižte si stream, rychle. Vy idiote, jak si můžete dovolit srazit cyklistu? Můžete mi to sakra vysvětlit? Ano, pane, žádnýho cyklistu jsem nesrazil. Takže mi budete lhát? Ne, pane. Ano, pane boxer. Nebyl to civilista, ale teda cyklista čistá jaký, ale byl to officer, který byl na 10.50. Takže to prakticky omlouváš, jo. Pane Parker, mám na vás přímo otázku, ještě co se týče té akademie. Tím, že jsem teď spoluvedoucí akademii trainee programu, tak vám chci rovnou nabídnout místo FTOčka, zároveň ATOčka, tak jestli byste neměl o to zájem. Ne. Ani na jeden výcvik? Ano, pane boxer. A když vám to navrhnu, já ode mě to přijmete? To možná. Ne. Nabízím. Ano, pane boxer. Pane Parker, nabízím vám tímto jako zastupující vedoucí akademie FTO a ATOčko. Šel byste do toho s náma, pane Parker? Když to bude potřeba, tak vám pomůžu. Děkuji, pane Parker. Budeme potřebovat pomoc na pohovorách. To zvládnete. To zvládneme. Kazíte mi to, pane boxer. Tak jo, pane Parker, myslím si, že vzhledem k naší situaci a oba dva jsme úplně retardovaní, tak to nezvládneme. Prosíme o vaši asistenci, jelikož jste zde jediný normální s mozkem v hlavě. V pořádku, otázka zní, chcete být na pozicích, na kterých jste, anebo chcete jít níž a zvládnout to se mnou? Chtěl bych jít výš, pane. Kam chcete jít výš, mi řekněte. Na komandéra, pane. Vrťte se mnohama na zem, sakra. Na pane boxer? Já bych chtěl na lieutenanta, pane. Dobře, tak vy dva vyřešíte tu akademii za 2 týdny, budou úplně luxusní deputy, pokud ne, tak vás degradu. A pokud ano, tak budeme... Tak boxer možná zvážím, co s ním budem, to je všechno. A se mnou? Tak, jdeme si pro komandéra, dámy a pánové. Ano, pane boxer? Zkuste přemýšlet nad tím, že byste byl komandér. Já vám to hnedka vyrazím zuby s tím. Takže, pane boxer? Já bych chtěl říct, že jsem to zapomněl zase, takže se do vás za chvilku přihlásím. V pořádku, venku je trénink, kterého si vy dva vezmete na patrolu za... Je 21.35, ve 22.30 dostanu report o tom, jestli je schopný pokračovat jako dopojitý či nikoliv. Odchod. A pane Parker, vy už jste mě nazval pomalu komandérem, víte to? Ne, zmyslím, že z očí šel bych.